Mezi 31. ledna jsem po druhé u vody. Byl jsem s Kájou splavávat splávek na hlavním toku Moravy, kde je zhruba tak metr vody. Našli jsme nějaký ostroletky a jelce. Tak jsme pochytali nějaký jelce, asi 6 nebo 7 menších jelců. Ale proč jsem dnes tady? Minulý týden jsem se byl tady podívat do té zdáčky a nejspíš mi to ukazovalo ryby. Proházal jsem si to olovem, zjistil jsem, že to dno je čistý. Co jiného by to bylo? A dnes jsem se teda vydal. Je pondělí 31. ledna a vydal jsem se na to zatáčku. Bohužel včera byl ten velký fičák. Dneska se to uklidnilo, takže jsem vyrazil, říkám, ty je celkem teplo. Nějakých zhruba, kolik máme, 4 stupně, ale teplo nefouká, je parádně. Tak jsem se vydal k vodě. Jenomže voda se zvedla, proud, všechno, naštěstí v té zatáčce je jakž takž klid, točí se tady voda. Ale dneska jsem si bohužel nevzal dipper, takže nevím, jestli ty ryby tady vůbec jsou. Ale nevadí, dneska to není spíš o rybách, ale je to o loňském jaru. Chtěl jsem udělat jakoby celoroční video, ale nějak z toho zešlo, což mi trošku mrzí, ale nevadí. Tak bych chtěl aspoň vypíchnout, mám myslím 5 nebo 6 ryb schovaných a myslím si, že stojí za to. No a tak jsem se vydal na jednu pískovnu, na kterou už jezdím nějakou dobu. No a tam se mi podařilo co? Tam se mi podařil krásný lisec. Ten měl tak 13 kg, ale krásný pupek, nádherná barva. Stavba těla nádherná. Ta ryba, kdyby měla 20 kg, tak to bude nádherný lisec výstavní. A ten se mi povedl, ten byl parádní. Pak tam bylo co? Pak tam byl pěkný šupík, 2 šupíci, jeden kolem 10 a jeden měl tak 14,5-15 kg, ten byl moc pěkný, ten se mi teda líbil. A to bylo takový celkem Saigon, byl jsem tam na 3 dny a jeden den bylo pod mrakem, nepršelo, druhý den začal foukat větr, nejdřív lehce, pak se otočil úplně proti mně a přímo proti mně na můj břeh začalo foukat a co začalo foukat, tak vždycky byl záběr. Takže se otočil větr a do 10-15 minut přišel záběr a to byl právě od toho lisce, což byla nádherná ryba pro mě a můžeme se teď na ně mrknout. A tahle bomba je opravdu bomba. Nečekal bych, že něco takového teďka chytím. Dívejte se na to. To je prostě nádher. Co víc člověk může přát, že? Ano, ano. Nádherná ryba. Takže přišel ten lisec, který jsme teďka viděli a po něm asi hodinu a půl potom přišel nádherný šupík o váze zhruba 10 kg, ale byl pěkný, líbil se mi, tak jsem si natočil, byl to jedno z prvních ryb, takže jsem točil, co jsem mohl. A to bylo druhý den dopoledne. Thank you.
opět skopek skvit. Teďka 18 kalčertka plus 15 půlka waftersky. Je vidět, že ten skopek skvit funguje. Voda má okolo 10 stupňů a těm rybám to chutná. Takže tohle je on. Krásný šupík. Má krásný břiško už. Na to, že jsem tady byl třeba před 14 dnama, tak na 3 vycházky, na 4. Vždycky po odpolední, 2 dny jsem tady vlastně byl v kuse. Tak voda měla okolo 6 stupňů. Takže v těch 5 metrů to taky vlastně nebyla žádná sláva. Ale teď už je týden pěkně celkem. A starý revám rozpívá, takže to je on, jdeme pustit a jdem dál. A třetí den ráno, co jsem končil, tak přišel krásný 15-kilový šupík. Pak jsem měl chvíli pauzu, nikde moc jsem nevyjížděl a těsně před létem, myslím to bylo, jsme se s Kájou domluvili, že pojedeme na Labe. Naposledy jsem byl na Labi, myslím 2017, to bylo poprvé a to jsem chytil toho 20-kilového šupika, 20,5, první ryba moje z Labe a hned 20,5 kilo. Možná najdu nějaký video ještě, tak bych to semka přiložil. No, přijeli jsme tam. Nadšení samozřejmě, krásná voda, úplně co jiného, jak máme my tady. A první den přijeli jsme na místo. Kája nahodil a do půl hodiny měl hned kapra. Skvělej start na Labi, 20 minut kulička ve vodě, nevím vůbec co dodat, paráda, na to, že nám říkali, že to vůbec nebere, snad to bude pokračovat. Ráno jsme se zbudili. Řeka se zvedla, průtok strašnej, stromy plavaly po hladině, haluze, všechno a ani u břehu se nedali udržet nějak olova. Tak jsme se na to vykašlali, zbalili jsme se, takže jsme tam byli vlastně jeden den. Zbalili jsme se a jeli jsme domů. Blížili jsme se k domu a říkáme, máme ještě 2 dny, co provedeme, tak jsme se zastavili zpět tady na té pískovně, kde jsem chytl ty kapry předtím. Přijeli jsme tam a počasí hlásilo, že bude pršet. Samozřejmě taky pršelo s přestávkama teda. A přijeli jsme tam, nahodili jsme, Kája udělal pěknou rybu, já jsem udělal myslím 15,5 šupíka taky. A
byli jsme splněno. S Kajou jsme se vydali původně od pondělka do pátku na Labe. Kája přijel a po 20 minutách po náhozu hned chytl nějakou 90 kilo šupika pěknýho. A třetí den se zvedla tak hladina, průtok 100. Tak jsme se zbalili a jeli jsme na pískovnu. A nejspíš to byla asi dobrá volba. Nastražil jsem skopek Squid, kalčetku, 15 s 12 popkou. A tady je výsledek. Třináct kilo čisté váhy. Půjdeme pustit a jeden dál. Dneska je čtvrtek, ještě máme zítra do oběda a balíme to. Naše týdenní tour bude u konce. Je poledne, 12 hodin a přišel krásný opět 13 kilo kapr, šupík, zlatý, nádherný. Má tady dvě jizvy, takže bude krásně poznat. Kdyby náhodou pro příště. Skopek Squid Culture 15, opět s 12 popkou na panáčka. Kombinovaný slip deering návazec. A tady ho máme. Po každé rybě se snažím tam hodit 10 kuliček skopek Squidu z tabelek. To je nakrmím a snažím se tam udržet. No. Bohužel byly tady 3 záběry od násaďáku. Ale čekáme na to správno a tohle je ona. Tak ho půjdeme pustit a jedem dál, ještě máme zhruba 24 hodin, tak doufám, že se nám ještě tak ze dva povedou. No na podzim jsem teda doufal, že s těma rybama si něco stane a bude se něco dít. Ale vyhořel jsem jak papírový čert, nebo jak se to říká. No prostě bída. No a jel jsem si spravit tu chuť na to Slovensko. No. Doufal jsem, že u toho natočíme něco. Natočili jsme nějaký záběry. Celkem pěkný ryby si myslím. Moc jsem se tomu teda nevěnoval, protože u toho natáčení a chytání ryby je takový těžší se skloubit. Už byla zima, v noci 3-4 stupně pod nulou, byl to takový divoký, zatažený počasí celý 4 dny nebo 5 dnů teda. Byl to takový už hodně podzimní, spíš skoro zimní počasí. Protože, no zimní, protože už to byl listopad, zima jak blázen. No, a tady si můžeme ukázat teda toho 15,5 listce. Prvního slovenského listce konečně. Poprvé na Slovensku jsem chytal a hned první ryba 15,5 kilo. Pěkný lisec. Tak, tady máme krasavce. První kontakt. První záběr po 3 dnech. Zmínil jsem asi 3 místa. A to třetí dalo tento poklad. Zhruba před hodinou jsem to tam vyvezala na 2 umělé kukuřičky, že Duško? Přišlo tohle. Miro, jdi za mnou. Tebe nikdo nepožádal do dneška. Zdar a sílo. To je ono. Jedem dál, ještě máme 2 dny. 2,5. 1,5, dneska má Filip narozeniny. Tak, tak to vlastně to už končíme. Počítat. Do kruto hodin. Včera jsme trénovali a dneska jdem na ostra. Tady jdem opustit. Jdem dál.